Ne, takhle ne. Protože tak, jak mi to nepadá do držky. A v klidu kojecí prsty. Jede mašinka, kouří se jí z pašínka. Nechceš ostrovy? No, mamítra nikdy nestíhala. Držbu. Tady to, takhle normálně místo vedle místa, víš co, jakože. No jasný. Tak jasný. A to pak ze zároveň vezmeš. Co je za problém? A ustřílej mu jenom půlku a tak to nech na srovnání. Půlku, pičo. Jseš lidi. A jde ti to, teda jde mi to. Hej, tak Aha, nehýbej se. jsme tam mohli dát odpaďák, protože to bylo do odpaďáku. Lahvi. Pozdě, chlapče. Budu vypadat jak Avalon? Počkej, to mi vezmeš potom. Proč potom? Tak Víš, jak dlouho to musíš mít? já mám takovou vadinu. Hodně snad, kolik si vezme celýho. To je rozvěstrek. Záhadně, dojde proud. Dojde proud, vole. Tak mám na buntě kapustu, tak je to v pohodě. Myslím, že budeš potřebovat chlapče. Já se ti nahnu, jestli chceš. Nemusíš, mě to baví takhle. Mě těší. Asi to bude kousek. Asi tě to bude kousek, ne? A nechej se jít na druhou stranu soupnout. Nerať, Maruš. Sluší mi to? Zatím vypadáš normálně. Jo? Za chvíli budeš vypadat jak chuj. Zatím je to Avalon. Jo, maminka mě zblízká nás. Vydrž. Já tady máš zrcadlo, koukej, dívej se zadu, je to taky pěkné, co? Když to víc nakloníš, tak to bude brát, ej. To máš pravdu. Ale vyhaš z těch chlupí. Kolem platníka. Vyhaš z toho ty chlupí, vole, to máš pryč. Tam nejsou chlupí. To je srst. Avalon. To je taká antenka Avalon, vole. Tam nebudou žádný, vole, nejedno, co tam je teďka. Ale jo, snad to bude vidět ten rozdíl. No. Tak počkej, vole. Stříhali toho na to bude až druhý videjko. Teď je to připravený, jo. Tady tak. Přes ten větrník. Jaký větrník. Tam Já máš mám takový vlka. ptačí hnízdo. Já mám, že to, Aha. tačí se mi to tam. Máš tam vlk? Ale nevím, proč se tomu říká vlk, píčo, když to s vlkem nemá nic společného. Hej, máš trochu to vlasů na čele. A to se potom oddělá. Ty vole, kdo to bude uklízet, vole. Je tam hodně vlasů? Aha. Ukaž? Jo, Je tam, co? Byla tady jedna kočka. Tadadá, tadadá. To už jako je? Děláš si ze mě prdel?